Co myslíš, že to střelba do bose nebo z hráčů? Uvidíme za chvíli. Tak to byla odpověď. Asi. Já mám zelenou. O, tu prebehneme. Aha, tak hráči se střílej. Ticho? Dobre, Je. to zaniklo v tom výbuchu. Doufejme. A, je tam další. Tu je kôň nasratý, hej? Blízko dosť. Tamhle. Ale ten může být na základě těch výstřelů. Tudy? Môžeme. Opatrně, jsou tam ten tým vlevo. Pozor tady odsud. Máme někde v baráku asi tým. Červený jsou na rozstřelení. Což já bohužel nejsem schopný s tím jedem. No ty vole, to je party. Tu je typek. Je tu týpek někde. Potichu. Baraku sú pred nami v tom bielom. Jo. Tamhle byl, vzadu. Dostal hit ode mě jeden. Je zelený. Šerif. Zavřel. Tamhle. Tady jeden vlevo, jeden vpravo. Já nemám co hodit. Ten sud, ty vole. Červený. O, zleva. Kurva, zase preč z toho dolča všetko. Ma to nebaví. Oběhnem to. No, Budeme jim dozad. Tak, pojď jim dozad. Poď sem. Dober si. No. Díky. Dvakrát FMčka dolčové. Opatrně. No, oni si budou myslet, že jsme furt tam. No, by som Môžem sa překvapit. nespoliehal na to. Budu dostat blíž s tím leveringem. Tak už bautiny už to berou. Jsou vzadu. Už napravo viac. Tamhle ta vrtěrka někde. Tu. Tady byl. Mrtvej? Jedného som zabil, hecmana, ale to je taký divný tým. A my před sebou Felisku. Ak odtiaľ vypadne. Bautiny. Jeden mrtvej, ale to nejsou bautiny. To byl tým, co šel po nich. To je ta trojice, kterou jsme teď vyvraždili. Teď jsou před náma ještě bautiny. Jestli teda neutíkají. A, to po mně ne. Tu. Kde byl? Možná je tady červený sud, bacha. Červený sud. Pozor, jo? Tak ho rozstřel. Krásně. Rozstřel ten sud, prosím tě. Tohle ten. Jo, bacha. Bacha, asi má slagy.
Krásně, já si musím píchnout. Tak já jsem mrtvý, já to nesmím. Čisté Deu, vyhrali Ty sme to. vole, ty seš čistě čtyřez. Ty vole, tá sekera ma teraz podržala, kámo. Fú. Ještě dáme, ty krávo, ty vole, já jsem teda bohužel